Nope. Ale si je zabil! Jako malý holky! Frčíme s plnou parádou do New Yorku. Cože? Ten Airbus z ryzího zlata, hochu. Šefe, ale letadlo z ryzího zlata nebude. Nope. Kovalsky, budeme boháči. Fyzikální zákony se na nás nevztahují. Nope. Zebra? A hroch? Žirafa? Když mi bylo 7, uškrtila jsem svůj první papoušek, spláchla první zlatá rybka, vysušila svůj první had. A nyní konečně nastává ten moment, na který se připravuji celý život. Vrchol mojí kariéry! Ulovím krále zvířša! Cože? Kapitánko Dubasová, díky, že jste tady. Nebudete mi věřit. Spartak! A šalepná kočka přechrývá pak z našeho pyžma! Fuj! Paparazzi! Pedál až na podlahu, vojínem! Hlavně žádný fotky, prosím! Ahoj, tady se! Pěkně! Teď si to rozdáme jako chlap s chlapem! Konec spacení! Zdravotní! Předpokládaný příjezd 2 minuty 37 vteřin, pane! Cože? Ne, to ne! Auto nikdo neřídí! Vraťte se sem! Nemáme řidiče! Nikdo neřídí! Nikdo neřídí! Všichni to umřeme! Neseď tu jen tak, ty pipleno! A chop se volantu! Děláš si strašně! Já neumím řídit! Uhni, slečno Daisy! Blázníš? Sebry neumí řídit! To umějí jenom tučňáci a lidi! Hele, na co jsou ty čudlíky? Pomoc! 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 Dobrý, štrávku! Pomoc! Ta ženská už nás dohání. Klid, naše omega-3 kyselina je vyřídí. Vojíne, aktivuj. Pomoc! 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 Je dobrá. Kovalsky info. Kruciš, jsme v pěkný lejži. Kapitán Chantal Dubasová. Monacká odchytová služba. 100% úspěšnost. Pomoc! Pomoc! Jedeš vlevo, Marty! Teď mi říkej Marty Louda! Ne, ty jsi Marty Louda! Hele, přestaň ti bičovat! Jsem spolujezdec, chci spolu řídit, dej se pohád! To není volant, ale můj miláček! Kopita se na volant nehodí, spačkej! Spačkej! Nech mě říct! Pacha, nekoukej se, na kopy se hádáme! Koukej na cestu! Klídek! Dobrý den. Nějaký problém? Nazdar. Pomoc! Pomoc! Chce to větší kalibr. Nastal čas zažavit Kovalského jádrový reaktor. Myslíte jaderný reaktor? Ne, jádrový. Je na střeše! Nepromiňte, ale stal se tu zločin a musíme vás kontrolovat. Je to jenom píšání. Nope. Pomoc! Pomoc! Super, Marty! Setřásli jsme jí! Teď už můžeš zpomalit! Nemůžu! Nejsou tu brzdy! Žádné brzdy? Tomu říkám kuráž, vojáku! Pomoc! Všichni rychle! Pomoc! Honem, rychle! Kam to všichni jdete? Teď si to rozdáme jako chlap s chlapem!